do plánu toho globálního prediktora. Protože, jak už jsem říkal na začátku, jestliže chcete, aby se to koncentrace řízení změnilo, tak potřebujete odstřihnout to starý. No a to poslední 4 roky dělá Trump, že? Odstřihává ten vliv té Ameriky do zbytku toho světa. Odstřihává ho tím právě, že respektive napravuje ty škody, které tady US státní elity napáchaly. To znamená, že stahuje vlastně vojáky z Blízkého východu, z Iránu, z Iráku, ze Sýrie. Jo, odstřihává ty vazby, kterou měl na Evropskou unii, právě proto se teďko Německo snaží si to vzít pod svý bedra, což mu zatím funguje v rámci té globální politiky, ale dlouho tomu nebude, protože si myslím, že globální projektor to tak nenechá. Odstřihl vlastně, Donald Trump odstřihl tok financí pro WHO, Amerika se zbavila vlastně tady toho, což je světová organizace, která taky má strašně velký vliv ve světě. Jestli si myslíte, že WHO je o zdravotnictví, tak se mýlíte, ne, je to jenom čistě politický marketingový tah, naprosto jednoduchý. Jo, je tam spoustu věcí, které můžeme v těch zprávách sledovat, co vlastně Donald Trump dělá. By the way, tady ty kroky ještě nejsou hotový a proto, ačkoliv v dnešním dni má Joe Biden, jeho protikandidát, asi o 14% lepší preference na vítězství ve volbách prezidentských, které se konají 4. listopadu, mám takový pocit, tudíž za 2-3 měsíce, tak proto si myslím, že Donald Trump je znova vyhraje. Protože tady ty kroky, ty odstřihávání ty Ameriky, ještě nejsou hotový. Zbývá spoustu věcí, jak tu Ameriku odstřihnout. Jo, furt má spoustu vojáků, potřebuje se zbavit kompletně vlivu nad Evropskou unii. Je třeba odstřihnout NATO, což se stane, tuším, někdy v roce 2022 až 2024, řekněme. Jo, ta Amerika má ještě ve světě spoustu vlivu a to je potřeba zrušit, přetrhat tady ty vazby. No a teď k tomu koronaviru, jak to s tím souvisí to, co ti tady říkám celou dobu? A naprosto jednoduše. Ten koronavirus, stejně jako se dá použít ke všem těm věcem, co jsem tady vyjmenoval od začátku, tak toho si byly vědomi i ty US státní elity, který životně nutně potřebujou, aby ten Trump ty volby nevyhrál za ty 2 měsíce. Potřebuje, aby je vyhrál jejich kůň, což byl Joe Biden. Což je Joe Biden. To, že Joe Biden vlastně spadá do jejich vlivu, o tom jsem tady mluvil v minulém videu, jenom si najděte jeho životopis, vidíte, že on byl pro podporu války v Iráku, jo, nálety na Srbsko v roce 98. Jo, když si projedete za 25 let, co tady ten pán udělal, tak vám čistě logicky dojde, jakou politiku on zastává. O tom jsem tady mluvil minule, to je jedno teďko. Jak to má spojitost s tím koronavirem? Všimněte si, že Amerika vlastně celou dobu, co u nás už tady byla nějaká karanténa svým způsobem a tohle, tak Amerika dělala, že se jí to netýká. Říká se, my jsme nejlepší, jsme Američani, k nám to prostě nepřijde. Strašně dlouho tam byl klid svým způsobem. A pak najednou se to rozjelo a zase z ničeho nic. Strašně rychle to šlo nahoru, ty počty těch nakažených. K dnešnímu dni tak tam mají snad 140 000 mrtvých na to. Jo, zase jsou to čísla, otázka je, kde je pravda. Může to být třeba jenom 140 lidí. Říkám, je to informační proces, ty lidi věří tomu, co se píše v těch novinách. A tam se to píše za nějakým účelem. Právě za tím účelem, aby ta ekonomika té Ameriky taky šla dolů. A aby se odstřihly ty vazby, protože Amerika logicky ekonomicky nemůže být silnější než nový hegemon, který se snaží, ta ekonomická být nejsilnější, ta Čína. Takže tohle má taky za svůj účel tohle. A proč najednou, proč se tam soudobu nic nejelo a pak se to rozjelo celý ve velkým? A co se týče počtu těch nakažených. No protože neokonzervativci, a ne teda ta skupina tady těch US státních elit, tak si uvědomila, že by celou tady tu pandemii taky nějak mohli využít ve svůj proces. Stejně jako to vlastně udělal Putin, že jo. Tak si řekli, budeme taky chytrý a využijeme to ve svůj proces k tomu, abychom pošpinili toho Trumpa. Protože my nechceme, aby se stal znova prezidentem. Takže rozjeli velkou mediální kampaň o tom, že vlastně v Americe ty čísla těch nakažených jsou jako hrozný, že tady umírají prostě 10 000 lidí na to, jak nás koronavirus všechny zabíjí, že za to může Trump, protože vlastně neudělal žádný opatření proti tomu, že je to všechno jeho chyba, že to je nejhorší prezident a bla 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 bla. Tohle všechno se začaly psát vlastně v těch novin pomocí těch několika lidí, kterým ty noviny patří. A snažili se takhle očernit tu administrativu vlastně toho Donalda Trumpa.
to byl ten důvod, proč se to rozjelo tady tím způsobem v Americe až později. Ještě teda to má to pokračování, ale taky všimněte si jenom, jak Donald Trump dal nám najevo, jak je si 100% vědom toho, jak tady ty funkce toho řízení, jak probíhají a jak se manipuluje s těma lidma. Je si toho vědom naprosto, řekl bych, 100% až ví o tom. A vzhledem k tomu, že to chápe, jak tady ty priority toho řízení, jak probíhají, tak se proti tomu může svým způsobem bránit. Co udělal, když ho začali tady ty lidi vlastně špinit, že je to jeho chyba, že tady máme tolik nakažených v Americe, tak udělal to, že předal vlastně tu zodpovědnost ještě dostanu se k tomu, jenom teda co se stalo tady po té krizi v té Americe, tak to bylo to, že ty lidi to tam přestalo zajímat, protože jedna půlka, ty neokloní, tak říkali, Trump je špatnej, nic neudělal, žádný opatření, umírají nám tady lidi. A druhou půlku vlastně ty co pořád věří jakoby Trumpovi, ty, pro který on je jakási ikona, jakýsi idol, tak říkali, to není pravda, jakože nás to jako nezajímá, žádný koronavirus tady není, což vlastně měli i pravdu svým způsobem. A furt to bylo takový jakože to, no a po čase, po x měsících, a ten koronavirus ty lidi v té Americe přestal zajímat, jo, přestali to nějak úplně řešit. No tak neokoni přišli s něčím novým, čím pošpinit tu Trumpovu administrativu. Jo, což bylo vlastně to zabití toho Floyda. Všimněte si, že potom, co se stalo tady to, a přišly různý demonstrace, které taky byly uměle vyvolané, těch symbolů je tady úplně neskutečně moc, že je to řízený všechno, tak o koronaviru americký články nepsali ani slovo. Všechno to zmizelo najednou a psalo se jenom o těch demonstracích, o smrti vlastně Floyda, blablabla. By the way, na internetu je ke sklínutí celý záznam toho vlastně z té kamery, z té vesty toho policisty. Takže se na to podívejte a zjistíte, že to, co vám říkali média na začátku o tom, tak je naprostej bullshit. Je to 100% lež, nejenom 90%, je to 100% lež toho, co vám tvrdili, protože podle toho záznamu tak všechno bylo úplně jinak. Ale to nechám na vás, dá se to dohledat na internetu, podívejte se na to. Takže vlastně potřebovali něco jiného k tomu, aby Donald Trumpa pošpinili a ten koronavirus už k tomu nebyl vhodný. Proto přišli s tímhle. Teďko se vrátíme k tomu, co jsem říkal předtím. Donald Trump si je vědom tady těch systémů toho řízení, moc dobře o tom všem ví. Co udělal? Úplně jednoduchou věc. Předal zodpovědnost vlastně guvernérům jednotlivých států za tady ty demonstrace, které v té Americe probíhaly. Tím se zbavil veškerý zodpovědnosti, kterou by za to měl líst na svém trika, což vlastně mu pomohlo, že teďko už nikdo nebude moc říct, hele Trumpe, jak to, že tady u nás máme furt demonstrace, mi to tady rabujou. On jenom řekne, hele, tu zodpovědnost já jsem předal svýmu guvernérovi, ten co o to měl postarat. Jednoduchá věc naprosto. No, takže tohle neokonům taky nevyšlo. No uvidíme, vsadil jsem se s kolegou o 50 euro, že Donald Trump znovu vyhraje ty volby, mám k tomu myslím si, že jasný důvody. Když tomu tak nebude, tak se něco změnilo v tom světě, to se potom uvidí. Každopádně celý ten koronavirus, jak už jsem to několikrát říkal, je uměle vytvořený a je to celý jenom informační bublina k tomu, která má někam vést. Ta informační bublina tady bude do té doby, než se ten koncept dokončí. Ne, to koncept jakoby, je myšlenka, se nedá dokončit, ale ten proces toho konceptu, tady ta část právě toho předávání toho světového řízení, tak než se dokončí. To se všimněte, že už teďko nás tady média připravilo na to, že v létě dobrý, na podzim přijde druhá vlna, už se o tom píše. Proč COVID-19? No, protože taky může přijít COVID-20, COVID-21, COVID-22. Může to tady být vlastně do té doby, dokud bude potřeba, aby to tady bylo. Až to potřeba nebude, tak to najednou zmizí ze světa. Vlastně ta nemoc tady bude furt, ona existuje reálně. Jo, a ona i zabíjí lidi, jasně, že jo, staří a nemocní, prostě pro toho je problémy chřipka, což vlastně je něco jako chřipka, tady to virový onemocnění. Tady ta nemoc tady bude stále, jen už nebude využívána tady tím informačním pole vlastně v nějaký prospěch někoho. Ale zůstane tady, no, zůstane tady mezi náma. Člověk si postupně po nějakou dobu vytvoří imunitu na to a pak se na to úplně zapomene. Už se to řešit nebude.
No, každopádně snad jsem ti nějak objasnil toho, k čemu byl tady ten virus stvořený, co je jeho účelem, jak to zapadá celý tady do té mozaiky. Na závěr jenom je strašně důležitý, když sledujete tady ty informace, abyste se, já už jsem to říkal v minulém videu, ale připomenu to, abyste se na to nedívali jako na jednu jednotlivou událost, jo? Vždycky to ber z celý škály jako jeden dlouhotrvající proces a přemýšlej nad tím, jak tahle událost, kterou někdo vypustil do médií, jak s tím vlastně souvisí, jo? Jak do toho zapadá do té mozaiky. Nikdy to není jenom samostatná věc, to samý teď vlastně to, co se děje v tom Libanonu, o tom ale zase někdy jindy. Takže tak, na závěr doporučím, studujte právě dostatečně všeobecnou teorii řízení, abyste si byli vědomi tady těch procesů toho, co se děje, jak se to děje celý. Buďte informováni, studujte, vzdělávejte se, čtěte klidně i koncepci společné bezpečnosti, která ti na to hodí úplně jiný pohled tady na ten svět toho, jak to funguje. A hlavně nezapomínej, že informace jsou použity jako nástroj k tomu, aby nás lidi, davy občanů, aby ta vyšší moc vlastně ovládala. Zatímco informovanost jedince, tak je jeho zbraň, protože díky té informovanosti, tak ty seš si vědom toho, co se v tom světě děje a nejseš toho součástí. Jo? Tak jo, hezký den vám přeju.